Na to, jako na Tora jsem hrozně zvědavý, protože já mám celkem rád, uh, na, jako, jednak mám rád Natalie Portman, druhák mám rád... Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Reakce na oznámený nový filmy od Marvelu. Jako tady je video o nich. Takže... Tak trochu. Zde na to Falcon a Winter Soldier, jestli... Si ten štít, kdo ví měl nere za stračky. Já myslel, že Portman už nechce hrát v Marvel filmech. Jo, ona to nějak říkala, tak asi když jí řekli, že může mít kladivo, tak si řekla OK. No by mohli udělat celou tu... I když ne, to by nemohli, protože Steve to předal Bucky mu navíc tam šlo taky o Kapitána Ameriku původního. Neoznámili Guardians of Galaxy 3, dobrá zpráva, neoznámili Captain Marvel 2. A Jane má mít rakovinu, ne? Jane má rakovinu tady. A ona jí právě to kladivo vyléčilo, jakoby. Tady je to tu předtím, nebo je to až v těch dalších jako flashback? Je to až v těch dalších jako flashback? Nebo je to možná v úplně jiný řadě Thora? Foster Cancer. Ko těch dostane rakovinu podstoupí Weaponix. <laughs> Program stane se z ní Lady Deadpool. Srát na to, prostě jenom nějaký panel, kde vypadá nemocně kterých je díky bohu dostatek i tady. A nemá oholenou hlavu, takže je, důk, to je důkaz, že tu, že Buď tu roli nebere vážně, protože byla to Natalie ve jako Vendetta? Jo, <těk> tam si hlavu voholila, že jo? Takže Buď tu roli nebrala vážně a nevoholila se kvůli ní Nebo nebude mít rakovinu, to je otázka jsem když nemá kladiváky, no jasně. Když je to tak v pohodě, ale jakmile ho zase nemá, tak celá rakovina začne znova. Prostě rakovina, je to, je to, tak. Rakovina se vrací. Krengilen se jakého holila kvůli nebule, jo no, pak si z těch vlasů udělala paruku. A ona je odmítla nějaký ty asgardský léčebný prostě postupy. Bylo to taký zvláštní. Jak jsem nikdy nechal, protože co, co jí to jako... Prostě Chápeš? No, chápete. Strong woman. Právě, že ani ne, teď se podívej. Uh, the Mighty Thor, který tohle The Mighty Thor? Ale ty komiksy byly jako fajn, jo? Jako nevím, Jane byla v těch komiksech fajn Thor, to není to samý jako Captain Marvel, která i v těch komiksech stála úplně za hovno celou dobu. Překonali ten ten. Je to tak? O, oh, je to tak. Měl jsem pravdu nakonec. Avengers 5, Galaxy in Danger, Avengers 6, Galaxy is okay again. Počkej, abych řekl, že se rečkáme možná časem něčeho jako Avengers 10, Galaxy is all female now. Avengers 11, Galaxy without discrimination. <laughs> Make Avengers great again. <laughs> Fuck. Na to straně má být horor, to je ve Disney videu. Disney Plus, což je... Bude Nightmare bez tak... Dobrá šance. Jsme to bude nějaký Marvel horror PG-13. Jo, no, to se trošku bojím. Why isn't Blade more popular? Hmm, zajímavá otázka. Si, protože je to krvavý komiks, ale není úplně moc dospělý, takže děcka, který to, tak to nemůžou číst a dospělí si radši přečtou Hellboye nebo něco takového. Když jsme měli, jo, týmovku Blade a Wolverina, to bych se kouknul. Tady mám Storm s Drákulou, Spidermana s <coughs> Podle toho bude Blade Erko? Ne, ale myslím si, že je to krásná příležitost natočit nějaký Erko, kdyby Marvel náhodou chtěl. <laughs> a jako říkám si, že by mohl být prostě. Podle mě to bude takový hezký test. Budu to sem nečet. Budu to mě tak moc znudil, že Marvel nechce. Podle mě otestují, jakým půjde Erko s Deadpoolem druhým, třetím. A následně prostě, když to vydělá fakt hodně, tak si řeknou, OK. A možná zkusej udělat třeba Erkovýho i toho Blade'a. I vlastně to nemůžou udělat, no to je moc... Hmm. Pochybuji, že v MCU Blade bude kreftet ze sprch. Koukni se na trailer. Jaký trailer pro boha? Blade nemá ještě trailer. Deadpool R a Blade R je velký rozdíl? Ani ne. A ty by měl vyprávět Watcher? Jako, tak to dost často chodí. Deadpool Kills, pokud to ty bude jako seriál. Poslední díl by mohl být Deadpool Kills The Marvel Universe. Jako, oh, čau, bym, mě... Jo, Watcher by měl vyprávět Jo, proto tady byl s tím vočerem, jo, jasně. Já jsem přečet večer, on je to vočer. A ah, můj bože. Spiderman už má 940 mega, takže ta miliarda je dost dálna. Jo, jako s tím se asi dalo celkem počítat, že to zvládne. O bude animák, přesně tak. Ale upřímně, tahle fáze vypadá celkem dost nudně, jako nudně, to je silný slovo, jo, ne nudně, jako že nebude vůbec zábavná. Ale tak jako proti tomu všichni trochu šli nastavit toho fake mandarinku o tom borec. Jo. Jo, jo, byl v tom pěti filmu, no. Nebo nebyl v tom pidifilmu filmu přímo, ale byl tam týpek, co zašel do vězení za tím falešným mandarinem a Zdravím, on bude další mandarin. Jo, jo, bude v shang filmu. Já se asi nejvíc těším, tyjo, na Doktora Strange 2, no. A jako s na to, jako na Tora jsem hrozně zvědavý, protože já mám celkem rád, uh, na, jako, jednak mám rád Natalie Portman, druhák mám rád, prostě tu, kurva, Jane, jmenuje se Jane? Jo, Jane Foster, to je ono. A, a já a Vajkiky, Tahiti, toho mám taky rád, no, tady pana režiséra. Čili, to je mohlo být cool, ale jako nejvíce těžší... Doktor Strange je jednak jedna z mých úplně oblíbených marveláckých solovek. Možná, možná, že moje nejoblíbenější marvelácká solovka. A druhá, když to má být horor, tak ne, že by horor byl nějaký můj úplně oblíbený žánr, ale zní to fakt skvěle. A to ano. To je prostě... A máme o tom informace jako třeba, že je herec, který bude hrát toho... Teda o tom nemáme žádné informace, co to kecám, že jo. Ale vypadá to dobře docela, no prostě jako multiverse tam bude konečně nějak pořádně a tak. Čili to zní, to zní zajímavě. Scarlet Witch a milu tu herečku. Jo jo, Olsenka awesome, je fajn. No. Takže jako asi, asi na Doktora Strange. A upřímně, na co se moc netěším, asi, nebo já nevím, co mě až tak nezajímá celkově, prostě ta Black Widow. O který teda nemluvím ani v tomhle tom videu. Seriály jdou taky tak trochu mimo mě, ale kouknu na ně určitě. Na Eternals se moc netěším, ty jak jsi taky divný. A na... Na shang -Chi, já nevím no, nejsem nějak velký fan dat postavy. Čili to je u mě tak jako nad Eternals asi, ale protože mám rád bojové umění, tak si říkám, že by to mohlo být jako zajímavý, zajímavější než třeba Eternals. Pak je asi pro mě, co? Blade, protože já mám fakt hrozně rád Blade, hlavně ty starý filmy a ten herec je boží, tenhle typek hraje dobře jak sviň, takže... Další strážci galaxie už je něco jasný, ne. Eternal si intro robí Castle Mahek, a ah, no no. Ty nebyla v... Počkat. Já nevím, já si nepamatuju toho Incredible Hulka, který je jako jediný součást MCU a možná by v něm byla, ale vzhledem k tomu, že ten film sice technicky vzato je součást MCU, ale zároveň přeobsadili Hulka. Je v něm Betty Ross? Počkat. Není v něm Betty Ross. Počkat. Já nevím, ty vole. Jo, byla v Incredible Hulkovi, že jo? Já jsem si říkal, že vlastně byla v tom, že určitě byla v tom prvním. Pak jsem si říkal, že se v tom druhém. A pak, jsem si, pak, mi došlo, jestli dost možná pletu toho prvního a druhého a úplně jsem se hrozně zmat. Ten film je tak, já nevím, ten film mě tak hrozně nebaví. Oh. <laughs> teorie o Marvelu produkty Starka, super trendy? Ne. Super trendy v životě nevymyslel jedinou teorii, takže jak by to mohla být nějaká narážka na něj? Posto lidí si myslí, že to je hit na super trendy, ne to je hit na lidi, co vymýšlej teorie, ne na lidi, co dělají videa o tom, co vymysleli jiní lidi. Jste. Natál Kotor. Tak jo. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus